zkusím si vyloženě vyžebrat. Tohle je cesta na benzínu? Nemohla jsem to ani natočit, protože jsem z toho úplně vyfízovaná. Tady se mi to jede a my se pokusíme vybrat ještě poslední 18 korun. Já už jsem konečně dorazila. Já prostě poběžím jako co no. Takže pravidla jsou jednoduchá. Je potřeba se dostat do Prahy bez peněz, použití sociálního vlivu, známých ani nikoho podobného. Zároveň je potřeba ale splnit 3 úkoly. Vyfotit se s nějakým dědečkem, udělat někomu radost a sáhnout si na koně. Ten, kdo se první dostane do Prahy a zároveň splní tyhle 3 úkoly, tak vyhrává. Ještě než se ale dostaneme k samotnému videu, tak jsem vám chtěl říct jednu novinku. Jednak jsem se přestěhoval, vidíte, bude brzo house tour, těšte se na to, ale zároveň jsem konečně se domluvil na spolupráci s CBD, kde jsem se stal spolumajitelem, partnerem firmy z Rakouska, která dělá CBD, už jsem o tom mluvil delší dobu a mám pro vás i teda větší slevový kód, to znamená, mám pro vás 50% slevu na první objednávku CBD. To znamená, ať už si budete chtít objednat jeden CBD olejíček, nebo budete chtít 10 CBD olejíčků, tak bez ohledu na to, jak ta objednávka bude velká, tak dostanete 50% slevu, pokud zadáte kód 137. Takže když zadáte kód 137, máte 50% slevu na první objednávku a určitě, co se týče CBD, tak toho uvidíme tady do budoucna ještě víc. Tak jo, dole v popisku máte odkaz na to CBDčko, takže určitě se na to podívejte a slevový kód 137, takže mrkněte na to a my už pojďme na dnešní video. Tak jo, hele, začínáme. Ruku. Stres. 3, 2, 1. Směr Praha. Tak jo, hele. Tak jo, hele, vyrážím teďka akorát směr nádraží. Takže vylezu tady ven a směr nádraží postupem cesty vás budu informovat, jak to mám celý v plánu a co chci udělat. Každopádně, já teďka vyrážím směr nádraží, tak hodně štěstí, Bobby. Čau! Tak jo, my vyrážíme. Každý má svůj způsob, jak se tam dostane. Máme určité pravidla, ale nikdo neřekl, že se nemůžu odvést vlastně svým vlastním autem. Takže já teďka nenápadně dojdu ke svému autu, které samozřejmě nikdo neviděl. Protože sice oni ví, že jsem dojela do Brna, ale auto zaparkoval úplně někdo jiný, aby nikoho hlavně nenapadlo. Tuhle podmínku tam dá, že nemůžu jako toto. Takže dostali jsme, že může každý vlastně si vzít jednu věc. A u mě ta jedna věc bude auto. Já jsem zvědavý, kam jde i Karin, protože jde úplně na druhou stranu. Já jdu teďka z pěšky směr nádraží. Mám před sebou asi nějakých 6 kilometrů necelých. 6 kilometrů na nádraží pěšky, takže hodinku a kousek a jsem tam. Tak jako nejrychlejší a nejrozumnější způsob mi přišlo stopem. Prostě normálně random lidi prostě na dálnici stopovat s tím, že bych se samozřejmě vytvořila nějakou cedulku, kde bude napsané Praha, aby ti lidi věděli, kudy kam jedu, nebo kam by se spíš chtěla já dopravit. Takže teď jsem sehnala všechny věci, které budu potřebovat k tomu, aby jsem vlastně mohla vytvořit tu ceduli. Takže vám to takhle ukážu. Tak, teď jdu napsat tu kartičku, prostě kde bude napsaný Praha. Ono to není tak jednoduchý. Ceduly už máme a teďka už nezbývá nic jinšího, než se jenom oblíct a jít. Takže já doufám, že z tohle cedulí půjdu dostatečně vidět a že každý z ní pochopí, že je do směr Praha. Tak jo, dámy a pánové, já už jsem teda oblečená, připravená, mám tady sebou tu svoji sexy cedulku. Ještě abych jako upřesnila, tohle je ta jedna věc, kterou si sebou jako by každý z nás mohl vzít, tak tohle je ta moje, prostě je to tahle cedula, aby jsem se tam dopravila co nejrychleji. Já akorát vycházím z baráku, doufám, že mám všechno, no vlastně mám všechno. Mám sebou prostě svoji ceduli, sebe, jsem pořádně oblečená, najezená, napita a teď už mi nezbývá nic ničeho, než si najít na GPSce právě tu benzínu, o které jsem už mluvila, aby jsem měla to výchozí místo, z kterého bude nejjednodušší a nejrychlejší se dostat do Prahy. Dobře, tak já už jsem teda v autě a udělala jsem takovou menší prážovinu. To měla všechno naučit samozřejmě on. Nemůžeme sice používat peníze, ale já už mám natankované, takže já ty peníze co? Nepotřebuju. Tak a tady na záběru můžete vidět, že jsem si pro jistotu natankovala plnou, takže co to pro mě znamená, že můžu jet. Tak jo lidi, já už jsem na cestě.
akurát mám trošku schýzu z té cesty, protože já jsem sice byla nadšená z toho, že mě napadlo, že pojedu autem a že pravidla mi to nezakazují, jak kdysi cosi, ale jestli si vzpomínáte na video, které jsme natáčeli s Prážou, myslím, že to bylo 24 hodin sluha, tak jste si tam mohli všimnout, že jsem úplně největší stresmen normálně. Tyvole, jsem fakt úplně extrémně ve stresu, když řídím. A já jsem zvyklá řídit třeba jenom, já nevím, Mikulov, Brno, dálnice, jo, maximálně nevím, dejme tomu dva nějaké pruhy. Ale určitě ne až do Prahy, takže já se modlím, když mám havaríko, tak se modlím, aby nebyla žádná bouračka. Fakt mám z toho strach, hlavně jako počasí mi taky nepřeje, takže jsem hodně zvědavá, jak na tom budou ostatní, jako třeba Praža a Segra. Ale super, akorát začínám cestu a týpek mě tady zastavil, že jestli nechci někam hodit. Ahoj šéfe. Čau. Ale týpek se mě ptal, jestli chci někam hodit. Do Prahy nejedeš náhodou? Do Prahy nejedeš. Kurve, škoda. Hele, já zrovna si musím dostat do Prahy. Bez peněz. Jo, bez. Tak jo, hele, aspoň do Peska se projedu. Kokos, náhoda. Kokos, ale mega náhoda, hele, fakt ani pět minut netočím. Já jsem vyšel z baráku a teď jdu jakože, akorát jsem říkal, že jdu pěšky na hlavák, ne? A no, akorát jsem viděl, že jsi jel akorát cool, ty vole. Tak jo, hele, ty to mě tady akorát teďka vysadil, díky moc, ty vole, taky mega náhoda. Chvilku začnu točit a týpek jede okolo a podle mě, víš to, co poznal, prostě poznal. Mikin Ultra Borec, jo, ta svítí. Každopádně, takže Borec mě hodil tady kousek. Pomohl mi, ušetřil mi cestu asi o nějakých 20 minut. Každopádně, co jsem nesměl říct předtím, tak já teďka se musím dostat pěšky na hlavák, protože nemám žádný peníze, respektive nemůžu je použít. A druhá věc, nechci jezdit na černo. To znamená, že se musím na hlavák dostat pěšky a od mýho baráku je to na hlavák 6 km. Můj plán je jasný, dojít na hlavní nádraží, vyžebrat peníze a potom si koupit buď bus nebo vlak, záleží co pojede dřív a potom směr v Prague. Tak jo, budu vás informovat o své další cestě. OK, that's funny, teď jsem právě jako zjistila, že ta benzina, z které bude nejideálnější odjet, je ode mě 45 minut pěšky. Takže prosím, v tomhle tom krásném, úžasném, sichravém zimním počasí se teďka budu procházet 45 minut pěšky po cestě. S tím, že opět klasicky nevím, že jestli mám být na levý nebo na pravý straně, vzhledem k tomu, jak jako jezdí ty auta, na to jsem nebyla expert, babičkom to se pořád říkala. A já se to prostě nikdy nezapamatovala. Tak jo, asi jsem zatím ve čtvrtce cesty, cesta už v pohodě, vydýchala jsem to, žiju zatím, už jsem se asi docela uklidnila, už si myslím, že to líp uřídím. Teďka mi došla jedna věc, já vlastně když dojedu, jestli dojedu na ten Václavák, tak vlastně ve chvíli, kdy já šáhnu na toho koně, nebo respektive na tu sochu, tak už jsem vlastně zvládla to, co jsem měla zvládnout a už vlastně peníze mít můžu, už prostě můžu používat normálně kartu a můžu normálně aj na záchod a nemusím nikde žebrat peníze. Takže o to rychleji se teď snažím být v Praze, protože vám pak natočím, co v té Praze budu dělat, kam tam půjdu na výlet a dám si někde v teple kafe a mezi tím by mě velice zajímalo, kde budu mít Segru a Prážu, tyjo, to bude hodně hustý, tyjo. Jinak ještě jedna důležitá věc, kterou jsem neříkal, tak nesmím využívat svého sociálního vlivu. To znamená, když mě potká nějaký fanoušek nebo nějaký člověk, který mě zná, tak od něj si nesmím vzít ty peníze. To je dost jako podstatný, abych neměl prostě nad holkama výhodu. Musím si vyloženě vyžebrat od lidí, kteří mě fakt neznají, aby to byl real shit prostě. Mám to teďka kousek od nádra s tím, že co jsem zjistil. Za hodinu, skoro přesně za hodinu, jede bus do Prahy, který stojí 170 korun. To je jedna varianta, anebo druhá, za 2 hodiny jede vlak, který stojí asi 240 nebo něco takového. Takže cíl, můj ideální cíl, abych tam byl na dobrý čas a tak dále, tak je vybrat 170 korun, co nejrychlejc, ideálně do té hodiny a v 15.00 jede tady z Grandu autobus, takže mi držte palce. Ono jako já jsem se původně jako docela i bála tyhle cesty, protože 45 minut pěšky v zimě není úplně jako sranda, ale ve finále jako dobrý. Docela si to jako i užívám. Jenom
jenom prostě co ta benzína, jo, takže lidi, prosím vás, jako držte mi palce, anděle a nevím kdo všechno, buďte prosím se mnou, ať mě někdo zastaví, protože v momentě, kdy selhá můj plán A, žádný plán B bohužel není. No, každopádně, máme posledních 5 minut a budeme na benzíně. Mám tady technický problém trošku, bolí mě hlava, extrémně mě bolí hlava a tady mám benzínu, takže zastavím, takže nashledanou. Tak jo, já jsem teďka dojela na benzínu a zajdu si sem na záchod a akurát jsem tady zrovna potkala koupit na to autíčko. Já vlastně já miluji své auto, ale tady takové osmička je úplně nejvíc toho, to přesně chci. No nic, tak já jdu na záchod, snad tady nebudou za peníze. Tak já jsem zpátky a můžeme pokračovat v cestě. Tak jo, jsem tady, hodil jsem si roušku a uvidíme, jak jsou lidi dobrý. A potřeba bych vybrat na autobus, jestli byste mi něčem přispěl. Díky, v pohodě. Já se snažím vyžebrat teďka peníze 170 korun na autobus, tak jestli byste mi něčem přispěl, cokoliv. Jakákoliv koruna určitě pomůže. Na nějaký prvátek. Skvělý, 30 korun. Děkuju, má sadnej. Hezký dán. Mám prvních 30 korun. Tomu se říká úspěch, už jenom 140 korun. Dávej, jdem na to, jedem. Tak teď jsem docela jako píp. Tohle cesta na benzínu? Já nevím proč, ale mám takový blbej pocit, že tady něco nehraje. Vrátím se zpátky na tu cestu, kde jsem už byla. A pokusím se tam prostě dostat jako dudy. Naopak mám pocit, že ta první cesta, kterou jsem šla, teda sice nebyla podle Google, ale byla podle Venice, byla ta lepší, protože teď vám ukážu, co mám na nohách. To má hodně daleko do ideálu. Znám lidi, co mi vždycky říkali, ne, já znám lepší cestu, nechoď tady tímhle s tím jinak. A říkám, proč? Google to prostě ukazuje tak, Google všechno. Po dešku si to nemyslím. Takže lidi, teď už to mám pouhých 58 km do Prahy. Zatím žiju, žádná bouračka, zatím všechno funguje. Prosím vás, já teďka točím takový video, nebojte, budete tam. Kde se snažím dostat z Brna do Prahy bez peněz, tak jsem vás chtěl poprosit, jestli byste mi nepřispěli nějakýma drobnýma jako na autobus. Jo, tak to nemáme. Potřeba bych nějaký drobný na autobus, jestli byste mi cokoliv. Jo, já jsem malá, ještě musím taky dělat. Jo, dobře. V pohodě, hezký Vánoce. A chtěl jsem vás poprosit, jestli byste mi nějakým způsobem nepřispěla na autobus. Pohodu. Dobře, děkuju. Budu na to muset asi nějak jinak, ty vole. Hele, jedna věc mi ještě napadla, sundám si kapucu, protože některý lidi by mohli mít skýzu z toho, že mám kapucu, ty vole, nevím, jsem peťák, vole, moje saký, jo, nevím. Mám 30 korun a potřebuji brát 170, tak jakýkoliv drobný by mi pomohli. Jo, něco ti dám, si nemáš drobný, ale rád, čeká. Skvělý, děkuju moc, hezký den, nashledanou. Děkuju. Super, mám další 30, mám 60 korun. Chtěl jsem vás poprosit, jestli byste mi nepřispěla nějakýma drobnýma na autobus. Mám 60 korun, potřebuji ještě... Já bohužel jenom u sebe tu zatím. Mám 60 korun, potřebuji ještě 110, tak jakoukoliv drobnou, jestli byste mi přispěli. Skvělý, děkuju moc, dneska jeden, 10. To znamená, jsem teďka na 70 a potřebuji ještě kilo. V pohodě, děkuju, dneska jeden. Chtěl jsem vás poprosit, jestli byste mě přispěl nějakýma drobnýma. Já nemám nic, jsem rád. Děkuju. Ale i 3 koruny pomůžu. Jsem v pohodě, děkuju. Hezký den. Tak jo, hele, dostal jsem 3 koruny, ale 3 koruny nás posouvají dál, takže máme 73 korun. Zajímala by mě jedna věc. Kolika lidí už jsem se zeptal a kolik lidí už mi řeklo ne, ty vole. Já jsem asi teďka momentálně v hajzlu. Ta GPSka sice ukazovala, že je tam dálnice, že se eventuálně můžu dostat i tou cestou, kterou jsem šla původně, no. Ta dálnice tady sice je, ale obávám se, že tam nahoru se úplně nedostanu. Napadlo mi teďka možná blbost, ale vidím to jako teďka jedinou možnou variantu. Tohle taky nevypadá jako úplně ideální cesta. Naopak, ona je možná ještě horší, než byla ta předtím. Ale jdu to zkusit, jdu to risknout, jdu to hecnout, protože jestli já se budu takhle dlouho dostávat na benzinu, tak se gra s Prážikem už budou v Praze dvakrát tam a zpátky. Takže držte mi palce, doufejte se mnou, že teďka vylezu někde poblíž té dálnice a normálně to vypadá, že asi vylezu. Já se sice na ní úplně jako nedostanu a ani se upřímně na ní úplně dostat nechci. Spíš bych se ráda dostala na tu benzinu. Ale vypadá to, že jsem našla alternativu, koukejte. Jo. Vypadá to, že půjdu
úplně v klídečku podél vlastně té dálnice. Prosím, ať to je v klídečku. Do řídky. No jasně, že to není v klídečku, ta cesta nikam nevede. Já se teda vrátím zpátky. Já teda půjdu po tom bahně, ale říkám vám, jestli až projdu tu bláznivou cestu, upřímně, tedy mám i trochu strach, protože ono to nejde možná to video úplně vidět a ono to tam fakt extrémně klouže. Jestli já se v tom bahnu i vyválím, no chance, že by mě někdo někam vzal. Tak jo, teď už jsem nervózní, dojela jsem do Prahy, nemohla jsem to ani natočit, protože jsem z toho úplně vyfízovaná, protože jsem samozřejmě jela špatně, protože víte co, ta navigace vám řekne jděte na sever, a já nevím, jako jestli obvykle všichni sebou nosíte kompasy, ale já teda ne. Takže jsem zase samozřejmě, nevím, vyjela jsem asi špatně a nevím, přijel si pojedu zpátky do Brna, kdyby to prohrála, už na to nemám nervy. No, takže jste někde tady, jo. Hele. A vůbec netuším, jak se teďka dostanu tam, kam potřebuju. Jakože reálně jsem úplně hotová. Naši navigace mi říká, že mám jet na jižní spojku, jo. Tak dobře, já jedu teda na jižní spojku a jsem zvědavá, teď jsem si úplně vyplavu, to dobrý. Jsem zvědavá, kam dojedu, když pojedu na jižní spojku. Tak jsem vás poprosil o nějaký drobný. Tak jo, bude stačit, když vám budu držet palce. Jo, v pohodě. Jakýkoliv drobný, kde byste u sebe drobný. Skvělý, jo. To je výborný úplně. Děkuju moc, hezký den. Super, mám dvacku. Já se snažím dostat z Brna. Já to je trošku děkuji můžu. A do you speak English? Ne. That's alright. Potřebuji ještě 80, ještě potřebuji, kdybyste mi jakoukoliv drobnou, to bude super. Mám 11 korun. Super, děkuju moc. Děkuju. Jdem to spočítat, kolik mám, že teďka se nejsem úplně jistý, kolik mám u sebe. Tady 50 korun bez koruny. To znamená, dohodím tam tu korunu. Mám 50 korun. 70, 90, 100, 100, 110, 120, 140. OK. To znamená, potřebuji posledních 30 korun. OK, mám tady dalšího člověka v autíčku. Já asi na tu paní zaklepu a zeptám si, jestli nemá nějaký tip, jak by se tam dostala. Dobrý den, prosím vás, já si chci zeptat, já se potřebuji dostat na tu dálnici, která je tamhle. Nemáte nějaký tip, jak by se tam pěšky dostala? Já jsem to zkoušela tamtou cestou, tam mi to úplně nevyšlo, protože ta dálnice vlastně byla nahoře. Takže to jsem si řekla, OK, to asi dobré. A teď jsem chtěla jít tam. A? Já vím, že to tam je bláznivě, ale přes to pole to nepůjde. Jasný, no. Napadá vás něco jiného? Kudy by jsem se tam mohla nějak dostat? No, jediný na to vypadá na Vídeňsko. Tam si stoupnout se ten nájezd na dálnici. Mě právě napadlo jít na tu benzinu. No a jak se na tu benzinu dostanu? To je ten problém. Já se tam právě snažím dostat a nemám, nevím jak. A nebo myslíte, že to je fakt blbosti tím bahnem? Jako já... Jo. Paní, já vám chci jenom říct, že jestli se koukáte na tady tohle video, tak doufám, že jsem udělala správně, že jsem uvěřila tomu, že mám být studi, kudy jste řekla vy. Protože jestli zjistím, než bych chtěla myslet negativně, ale jestli zjistím, že jsem šla vlastně dalších 45 minut někam, odkud se nedostanu do Prahy, tak... Já nevím. Půjdu teďka na ústřední hřbitov, který je odsaď 40 minut pěšky. A s tama už by měl být nějaký jako sjezd na dálnici a tam by to prý už mělo být úplně jako easy, že prý je to přímá cesta do Prahy, takže už by jsem se tam nějak jako měla dostat. Děcka, držte mi palce, já jsem z toho úplně jako hotová, já jsem z toho fakt hotová. Mně nevadí prostě dělat bláznoviny, jo, já jsem pro každou srandu, ale když se potom začne něco takhle prostě srát s prominutím, tak pak začínám v takovém jakoby menším stresu. Dobrý den, můžu se zeptat? Prosím vás, já se snažím dostat z Brna do Prahy a chybí mi posledních 28 korun. Tak jestli byste mi nepřispěla na autobus. To je jako fakt? No určitě, máme takovou soutěž s kamarádama, kdo se tam dostane nejdřív, ale musíme na to vybrat peníze právě. 28 korun. Skvělý, děkuju moc. Děkuju. Yes, pade, takže mám i na jídlo. Yes, do korána p***i. Dokaz, mám radost. Já každou chvíli zjistím, jak jsou na tom oni. Let's go. Takže mám radost, jsem už konečně na Hlaváku. Teďka rychle běžím. Dobrý, tak já už jsem teda tady lidi a jdu akurát šáhnout si na toho koně. Super. Mám fotku. Autobus jede za nějakých 15 minut, ale když jsem koukal na aplikaci, tak tam byly poslední 3 místa, což je to dost důležitý. A já teďka musím
musím doufat, že to nikdo nevybral. Sobota, ono je v sobotu zavřeno, no do p***y. Ono je v sobotu zavřeno, takže abyste tady viděli. Tak to ukazuje, že je zavřený, takže já asi budu muset koupit u řidiče tohle. Jedete do Prahy teďka, dá se koupit lístek tady, protože je to zavřený. Super. Kolik to bude stát? 210. Další zádrhel. Ono sice na netu to stojí 170, jenomže já jak mám tu aplikaci, tak ono je to něco levnější, zároveň je to přes internet, tak je to zase o něco levnější. To znamená, že když jsem si to chtěl koupit na místě, tak chce po mně 210. A point je, že já mám u sebe 192 korun. To znamená, že potřebuji další 18 korun, takže komplikace jak hovado za 10 minut to jede a jdu se pokusit vybrat ještě posledních 18 korun. Chybí mi posledních 18 korun tady na autobus, tak to nás chtělo prostě teď, kdybyste mi nepřispěli. A chybí mi posledních 18 korun, tak jsem z vás chtěl, jestli byste mi nepřispěl. Já nemám drobný. No já mám hodně nepadný, takže. V pohodě, děkuju. Ale sorry, moc děkuji, já nemůžu odstavit takto. Ale díky moc, ale máme, že nesmíme používat sociální vliv. Ale děkuju, díky. 18. 18? Yeah, 18. Treba? Yeah, for me, for this bus. Thank you, perfect. Yes, dostal jsem ještě poslední pár tady, takže můžu jít. OK, vypadá to, že jsme přesně na tom místě, odkud by měli už auta směřovat směr Praha. Jsem už tady u krematoria Brno, půjdu asi nějakých, počítám 2-3 minutky dolů. Tam už by měla být vlastně, měl být ten sjezd na tu dálnici směr Praha. Našla jsem něco takového. Směr Praha doprava. What that mean? Půjdu rovně. Tak super, před sebou vidím kadeřnictví, takže zkusím se zeptat uvnitř. S květinami podle mě většinou pracují jako měli příjemně lidi. Dobrý den. Prosím vás, pane, mám takový dotaz. Já bych se potřebovala dostat do Prahy, jo. Tady tohle co vypadá jako dálnice směr Praha? To není dálnice. Nebo dálnice, aspoň minimálně cesta nebo sjezd. Tady to rychlo proudovka, no a hnedka kousíček je sjezd pak na dálnici tady, no. Tak se vás zeptám, vy kdybyste měl stopovat a dostat se do Prahy, kam byste se postavil a co byste dělal? Tak bych to zkusil klidně tady. Tady myslíte, jo? Normálně tady hnedka je vlastně kilometr nebo půl kilometru sjezd na Prahu, jo. Je to docela sněhle. Já bych měl čas, tak vás uvezu, já teď mám auto, ale nemám. Shit. Nastala ta osudová chvíle, když jsem to skonzultovala s milým pánem, samozřejmě, jak jsem říkala, u květinářství, které mi doporučil toto stanoviště. A já pak jdu vzít tyhle tu zasranou ceduli. A jdu prostě stopovat. Ježiši Kriste, já se cítím tak... Tak strašně, trapně, až to hezky teď. Ty vole, já jsem toho poseru, jako já nevím, jestli tady mám sednout, nebo si tady s tím mám mávat, nebo co s tím mám dělat. Každopádně budu čekat. Takhle tady stojím přibližně už 15 minut a pořád se nic nestalo, takže doufejte a držte mi palce. Je mi neskutečná zima na ruce. Tak jo, vrátila jsem se k tomu hodnému pánovi, který mi pomohl a nabídl mu, aby jsem si u něj v květinářství mohla ohřát ruce, za co jsem velmi věčná, jelikož prostě už úplně umírám. Jo, tady teďka nic moc neuvidíte, ale děkuju moc krát, dokonce tady mám posezení, takže to je extrémně cool a cute. Totálně zjistili, že jsem stala úplně na špatné straně, takže děkuji pane, krásně jste mi poradil. Za málo. Takže co teď doporučujete? Zkusí to na druhé straně. Co k tomu mám říct prostě, já jsem se prostě pak 100% opírala o toho pána, že bude mít pravdu, protože takhle. Každý máme nějaké věci, které jsme dobrý, každý máme nějaké věci, které zase úplně dobrý nejsme. Jedna z těch věcí, které úplně dobrá nejsem, je orientace. Takže řekněme, že jsem decentně dezorientovaná. Každopádně strašně cením za to, že jsem aspoň snažil pomoct. Mohla jsem se u něho v jeho květinářství ohřát, to je taky důležitý, protože ty ruce mám zmrzly jak prase. Jsme na dalším místě. Tentokrát už to vypadá, že asi jo. Prosím, zastav to pítěk. Tak jo, lidi, upřímně prostě, já fakt prostě už nedávám, mě strašná zima na ruce, ale úplně extrémní, takže já jsem se teďka takhle sedla tady na schody, v klidu si prostě na kuličku nějak jako odpočinu. No a potom se teda pokusím ještě vydržet třeba nějakých 20 minut,
jestli mi tady někdo ještě teda nezastaví. Tak jo, jsem tady, nejste koupenej a jsem na cestě do Prahy. Já jsem v Praze třeba už dobrou hodinu a třeba tady jako projíždím, na benzínu mi to vzalo víc, než když jsem jela z Brna do Prahy a jsem zvědala, že tam dojedu, no, jsem vyškizovaná, jak ješ. Jo, je to tady mega boží. Tak jo lidi, já už jsem konečně dorazila na Václavské náměstí po 150 letech, můžete vidět, že je tma, protože jsem pořád bloudila a akurát teď nevím kam zaparkuju, abych se dostala rychle k tomu koňovi a mohla konečně na něho šáhnout a měla splněný cíl. Pak půjdu ještě udělat někomu radost, vypotit se s dědečkem a jdu si dát někam svařák a auto tady asi už nechám. Tak jo lidi, já to zkusím teda ještě jednou. Teďka tady se nic nejede, ale budu tady ještě takhle tak třeba nějakých dalších 15 minut. Jestli nikdo nezastaví, tak pojďme plnit úkoly. Teď jde tady úplná spoušť aut, držte palce. OK, možná, že prostě jenom takhle stojím z toho cedulí, tak možná úplně dostatečně nechápu, že chci, aby mě zastavili. Já jsem se letěla. Já jsem se to vyblíkal tady. Ahoj. Ahoj. Cože? Jak jsi je našel? Takže určitě si všichni pamatujete toho týpka z toho květinářství, jo? Je to prostě blázinec, ale pán mě tady našel, došel tady za mnou s tím, že mi říká, že mě tady takhle nemůže nechat a že jestli nechci třeba peníze na autobus. Takže varianta číslo dvě, pokud jsem schopná se tam dostat stopem, tak další možností je busem. Já přemýšlím nad tím, tyjo, jako jak se ti můžu odděčit za to, víš, že prostě si takhle, že mi takhle pán takhle jako hezky pomohl. Vůbec nějak, pohoda. Och jo, udělal jsem ti aspoň radost s něčím. No. Jo, a čím? Já nevím, svou osobou. Tak to je skvělý, první úkol máme splněn, udělal jsem někomu radost, takže já mám ještě větší radost. A nevím, asi se přesouváme teda na nějaký místo, odkud můžu jet, takže zatím děcka čau. Tak jo, hele, dorazil jsem do Prahy, jsem na Florenci. A teďka, co mě čeká, já se potřebuji dostat na Václavák, takže musím se podívat do navigace, jak daleko je Václavské náměstí. Musím tam dojít pěšky, protože nemám žádnou jízdenku, nebo nemám ani prachy, nebo mám prachy na jízdenku, ale chci si ušetřit ještě na jídlo. Takže vyrážím, je brutální zima, už je tma, že jo? Šáky super, toto vypadá mega hezky, by the way. No, já vyrážím směr Václavák. Jedna věc, můj plán je takovej, že chtěl bych udělat radost nějaký holce, která se mi bude líbit, tak bude oblečená a chci jí pochválit oblečení. Takže to je moje taktika, tak snad někoho takovýho na Václaváku pak potkám. Mám hlavní večer, to je to nejhorší, kurva. Nejhorší na tom celém je, že je večer, takže budu vypadat určitě jak vole jaký zlodí nebo totální chyvák, který tady v noci v kapuci někoho chválí a chce se fotit s nějakým starým pánem, který by mi určitě strach, že ho chci okrást, vole, já mu jenom chci udělat střídat. Takže přesunuli jsme se do jeho auta, kde vlastně teďka řešíme, odkaď vlastně jakoby pojedu a vlastně peníze, že jo, aby jsem se vůbec odsaď dostat mohla. Takže jak to teda jakoby můžu udělat? Hele, tady máš. Děkuji. 2 kila. Děkuji moc krát. A hele, můžu tě hodit tady na vrch, jezdí Šalina, ta by tě měla dovést na nádr a tam už bys měla si pak najít nějaký spoj. Jo, super, super, super. Jestli od Grandu nebo tam z Hlaváku přímo. OK, jo. Super, tak fajn. Já ti hodím tady na zastávce, ale vy jste celý a plný, kdo se jmenuje, a ta by měla jít na nádr. A tam už se pak protože spěšám za rodinou. Takže fajn, takže já ti chci ještě to moc krát poděkovat, děkuju. Já jsem rád, že jsem pomohl, tak snad ti to vyjde. snad jo. A dostaneš se tam. Jo, určitě, to teď už je to jasný, teď už je to pohoda, jako teď bys tak prostě zachránil prdel, že jo, co si budem. Hele, fajn, já doufám, věřím, že ti to, jestli ti to nevrátím já, takže ti to vrátí jednou někdo jiný, protože jsi fakt úžasná, děkuju moc. Se, hezky. Ty dobrá, taky, já tebe taky, ahoj. Wow. Takže věřte tomu nebo ne, vypadá to všechno dobře. Teďka nastoupím do tramvaje, která by mě měla odvést na hlavní nádraží. A tam budu mít jen pár minut na to, aby jsem stihla vlak do Prahy. Je to jeden z posledních, takže mi držte palce. Jela jsem na černo. Prosím vás, já vím, je to hrozný, já vím. Ale prostě to jsem měla dělat, prostě já jsem neměla čas hledat nějaký automaty a vlastně, i kdybych ho našla, vždyť já na něj nemám peníze,
takže to, takže teďka úplně to stejný. Poběžím rychle na vlak s tím, že prostě pojedu low cost, protože 100% navíc mít nebudu. Děcka, jdu si rychle koupit lístek a rychle fičím na nástupiště. Tak abych to děkuji, tak abych to všechno stihla. Takže super, vlak jsme stihli. Bohužel jsem nastoupila do špatného vagonu, ale vůbec nic se neděje. Počkáme, až zastavíme a potom se na další zastavce přesednu teda tam, kde bych správně měla sedět. Každopádně úžasný, úžasný. Stihla jsem to, zvládla jsem to. Teď ještě po cestě splním ty úkoly. Podívám se na to přesně, co je zapotřeby udělat a úkol po úkolu splním ještě předtím, než se dostanu na Václavák, kde si sáhnu na koně jakožto poslední úkol. Dobrý, tak já už jsem teda tady lidi a jdu akurát šáhnout si na toho koně a akurát nešáhnu určitě na něho, protože ten kůň je úplně, jakože úplně mega nahoře. Tak jo, hele, mám pro vás menší update. Volil jsem akorát Karin i Venice. Venice je teprve na cestě do Prahy, ale Karin prý už je v Praze. Nezjišťoval jsem, jak se sem dostala, jak je tady už nikle. Každopádně, co bych řekl, už je v Praze, ale ještě nemá hotový úkoly, což je pro mě klíčový, protože to končí prostě až jsou hotový úkoly. A teďka, co mě zajímá, musím rychleji splnit ty úkoly. Protože co jsem z ní dostal po telefonu, tak je, že už se dotkla koně, to znamená, že má jeden úkol hotový, ale ještě jich chybí další dva, udělat někomu radost a ufytit se s nějakým starším člověkem. Takže pořád mám šanci. Tak jo, ale přicházíme na Václava a mě se začíná rychle splnit poslední tři úkoly. Super, mám fotku, úplně náhodou jsem tady potkal pár, který jste procházel večer a zeptal jsem se jich, jestli byste s ním mohli vyfotit. Tady máte fotku. A pokračujeme dál. Já mám na vás takovou otázku. Mohla bychom si s vámi udělat fotku, prosím vás. Prosím, jo, super, děkuji moc krát. Tak počkejte, pán mi to teďka odkýval, uděláme fotku. Takže mám radost, jsem už konečně na Hlaváku. Teďka rychle běžím na tramvaj. Stáma se dostanu nahoru, dámy a pánové. Jelikož jsem v Praze, tak tady už lítačku mám, jo. Tady prosím vás, už nebudu načernout, tady už je to víceméně vyřešený. Jo, takže už jenom rychle najít tramvaj, dostat se tam, poběžet ještě k tomu koni, sáhnout na něho a jsou dvě možnosti. Buď tam ti dva už na mě budou čekat, anebo budu první a budu vítěz. Což se budu docela divit, ale třeba to vyšlo. Za mnou tady jde holka, takový modrý bundě, což znamená, že za ní a pochválení tu bundu po svůj hezký Vánoce a tak dále. Tak snad to jdeme a uděláme trochu radost. Ahoj, neruším? Ne. Hele, chtěl jsem ti jenom pochválit tu bundu, že ti hrozně sluší. Jo, tak hezký Vánoce. Jo, to je tak. Super. To máme. Jdeme se rotnout koně. Hotovo. Trolejbuj. Kokos. Brno, Praha v rekordním čase. Znovu. Pro tři body. A Karin ani Venice mi nevolali, takže jsem v tomhle případě vlastně vyhrál. Ani jedna z nich to podle mě nemá hotový. Protože byli jsme domluveni, že kdo to bude mít hotový, tak si zavoláme. Ani jedna z nich nevolala. Venice vím, že je na cestě. A Karin furt mi ještě nevolala, když je v Pragu. Což znamená, že jsem winner. To znamená jenom jednu věc. Jdu teďka zavolat Karin a jdu jí říct, že jsem vyhrál. OK, takže jdem volat. No. Mám to hotový. Cože, kamo, tak to ne, to běž, nemohu to dát dřív, děláš si, hej, já tady postávám, nevím, čím udělat radost a nemůžu tady najít do starého dědečka, děláš si srandu. Ale nemáš každopádně splněný ještě ty úkoly. No nemám, však ti říkám, že nevím, komu udělat radost a že hledám dědečka. Ježiši Kriste. Takže jsem vyhrál, kurva, to mám radost. No. Ale jak dlouho jsi tady? Já už tady jsem tak třeba dobré dvě hodiny, jako jo. Jinže co? Já než jsem se dostala na Václavák, o tom to je, já jsem tady byla už o hodně dřív, jinže já jsem nemohla dojet na Václavák, chápeš to? Mě to prostě, já jsem nemohla trefit, nevěděla jsem dál zaparkovat, takže s tím autem to bylo ještě horší. No já jsem jela, aha, já jsem ti to vlastně neřekla, no já jsem jela autem. Tak jako to jsme si neřekli, že nemůžu, ne? My jsme řekli, že jako nemůžem se nechat odvést, ale nikdo neřekl, že se nemůžu já sama odvést. A vzala jsem si jenom jednu věc, vzala jsem...
Ale jo, no, okej. Okay. Já bych se nedívala, kdyby to Segra zvládla dřív, hele. Já prostě jako fakt zvládám hodně, ale prostě nejsem ten typ, co úplně jde za cizím člověkem a jde se s ním pobavit, ať mi dá 50 korun, nebo ať jdu někomu dělat radost, víš co, takže... To je můj bojový. Tak dojde, já měl jsem na palátku. Hele, tak jdu akorát udělat teda, splnit ten první úkol. Ten první úkol byl udělat někomu radost a tak mě napadlo, jelikož mám u sebe jedny CBD kapky, které vypadají přesně takhle tak a stojí zhruba nějakých 1250 korun, tak jim to teď jdu dát jako dárek, snad to někomu udělá radost, takže jdu někoho vyčekovat. Vytipovala jsem si tady tohoto týpka tady na palátku a jdu mu dát tyhle ty kapky teďka zdarma, mají hodnotu cca 12, ježišmarja, promiň, mají cca 12 hodnotu a já už ti to dám teďka tady takhle zadarmo. Děkuju. Takže aspoň takhle, jak kdyby na Vánoce dáreček, tak jo, děkuju moc, měj se, ahoj. Tak jak už jsem dneska zmiňovala tu dezorientaci, právě jsem zjistila, že pěšky je to Slováku 7 minut. GPSka mi bohužel neukazuje prostě jinou alternativu, jak se dostat na Slovák než pěšky. Takže já prostě odsaď půjdu pěšky a budu tam. Já prostě poběžím jako co no, Ježiši Kriste. Fajn, hele, děcka, koukejte. Já rychle poběžím k tomu koni a uvidíme, jestli mě tam někdo bude čekat a nebo jestli budu první. Lidi, stali tohle s tou zasranou cedulkou, pokládám, dotýkám se, prážovaný se, kdo tady nevidím. Takže uvidíme, jak jsem dopadla. Čas je 19.53. Já každou chvíli zjistím, jak jsou na tom oni. Kdo byl první, kdo byl druhý, kdo byl třetí. Hele, kdyby jsem byla první, asi by jsem byla docela překvapena, co si budem. Ono, jakoby fakt jsem čekala, že to bude celý jakoby trošičku rychlejší, svížnější. Ale třeba takový to druhé místo by jsem ještě dostat mohla. Tak jak jsme se rozešli od sebe, tak jsme se i sešli společně. Popku, jsme tady. Dali jsme to. Vyrazil jsem do palátka, ty jsi máš taky hotový, já taky, takže jsme se našli. A čekám jenom na Véně. Jo, nevíte, jak na tom je? Hele, vím, že nevím, jestli je ještě na cestě, můžu mi zavolat. Okay. Ale když jsem jí naposledy volal, což byla celá hoďka zpátky, tak byla ještě v kuse. Ježiši, bobeče, že já ty jsem zvědavej. Tak jo, akorát jsme dorazili na Václavské náměstí pro Segru, jako pro poslední, jdeme se na ní pojít, jak vypadá chuděrka naše. Když taky nejdeš, že? Přijde mě zima. To je strašný. Počkej, kde je? Tam je. Neumím pískat, cís, tady jsme, Praho. Takový bobek. Čau. Tak jo, tak už jsme tady. Konečně tady noní, tak už můžeme konečně valit. No a vidíte, jak budu teďka rádi za to, že jsem přijela autem, že nemusíme teďka na vlak. Hodný bobiče. To by se vám chtělo, co? Tak, tak jo, hele. Veňo, chceš něco říct? Hele, oni všechno vědějí. Hele, tak jo, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, sledujte nás všechno na Instagram, máte to všechno v popisku. A pokud chcete další podobný video, tak znásilněte tlačítko like. Takže tak, do komentářů napište, koho cesta se vám líbila nejvíc, jméno toho člověka, který se vám líbil nejvíc. Mějte se přesně tak, jak chcete. Pa. Čau.